Áno. Pozemí, stílej, pozemí! Pozemí! Dobře, Marta. Arigola, výborně, pozemí střel. Dobře, za patou, Arigola. Ano. A po zemi, gól, výborně. Arigola. Nevadí. Pojď. Zapad to. Dobře. A s golem. Výborně. Zapad to. Super. Áno. A gola. Dobře, to bylo moc pěkné. Pojď, ale gola. Jo. Výborně. A teď pravou ještě ukáž. Super, a s golem. Výborně. Hej.